dalšího našeho setkání v semináři, který se jmenuje Svět umění. A dnes se potkáme se zástupci mediální scény, konkrétně se Sylvií Šeborovou, zakladatelkou internetového magazínu Art Talk a se šéfredaktorem časopisu Artenantik Janem Skřivánkem. Časopis Artenantik vznikl myslím 2002 a Jan Skřivánek je šéfredaktorem od roku 2007. O rok později vznikl časopis Art Talk, který si myslím, že docela poměrně zahýbal scénou, protože přešel na internet a tím pádem vlastně jako možnost informovat o současné české výtvarné scéně. Najednou dostal jako vlastně jiný rytmus a jiné možnosti. Taková hezký moment je, že Jan Skřivánek rok předtím, než se stal šéfredaktorem časopisu Artenantik, psal svůj blog na internet. Nevím, nakolik je to vlastně jako veřejná informace nebo známá informace, ale dohodli jsme se, že tady o ní budeme mluvit, že to je hezké spojení Honzy a Sylvie. A Honza jako takový fantom, vlastně neodtajněný, psal svůj blog, v kterém popisoval, jakým způsobem se informuje v jiných médiích o českém výtvarném umění. A když se potom stal šéfredaktorem časopisu Artenantik, tak ta doména osiřela a z nějakého důvodu, nějakou komunikací, vlastně na tomhletom základu vznikl Art Talk. Takže tady vlastně máme takový jako docela pěkný spojení. A já jsem ráda, že Sylvie s Honzou sem dneska přišli. Sylvie vážila cestou z Brna, kde dnes je náměstkyní pro veřejnou komunikaci. Vnější, ale mě náměstkyní pro vnější komunikaci v Moravské galerii, takže Art Talk už nedělá, ale bude o něm dneska hovořit. Tak předávám slovo, myslím, že bude začínat. Já začnu. Děkuji za pozvání. Vyšlo to hezky, že pro mě je to takové jubilejní, protože zrovna včera jsme poslali do tisku 99. číslo, které jsem připravoval, tedy dnes jsme začali pracovat na tom STEM. Já bych se představil, tak nebo zázemí, z kterého jsem vyšel, tak vystudoval jsem dějiny umění v Brně a mediální studia na FSV. A předtím, než jsem tady nastoupil do Artenantik, tak jsem psal externě do různých médií, nejvíce do týdeníku Euro a vlastně u mojí specializací, která mi jakoby zůstala, tak je vlastně trh s uměním, zejména aukce, což ve vztahu k časopisu je důležité v tom, že vlastně inzerce aukčních síní je tím naším hlavním vlastně zdrojem příjmu, tím, co časopis primárně živí. Já bych v tom svém představení se chtěl dotknout tří bodů týkajících se časopisu. Doufám, že pak se budete ptát a vlastně jsme se s tobou bavili, že vlastně bychom byli radši, aby jsme odpovídali na to, co vás jako zajímá nebo co vám přijde důležité. Já bych chtěl se dotknout tedy tří témat. První je tedy nějak představení časopisu, jak my ho jako chápeme a jak o něm uvažujeme. Druhá věc, komu podle nás je určen nebo jakou roli na té výtvarné scéně plní. A třetí, jak si představujeme naši budoucnost, nebo co si myslíme, že jaká může být budoucnost takovéhoto periodika. Já jsem se nakonec rozhodl si nepřipravit klasickou prezentaci, protože jsem si říkal, že když tedy zastupuju to tištěné papírové médium, že nebudu ty moderní technologie moc podporovat. A místo toho jsem vám tedy přines na ukázku dubnové číslo, to květnové je zatím v tisku a bude začátkem příštího týdne. Vlastně to, co tedy časopis, jakoby body, které podle mě jsou určující pro podobu časopisu, tak tím prvním je tedy to, že je to měsíčník. Byť to může znít banálně, tak vlastně myslím si, že to téma periodicity je zásadní. A to jak ve smyslu vlastně výběru témat, že prostě některé věci my ne
nepokrýváme nebo se jim nevěnujeme, prostě protože z hlediska té produkční periodicity vlastně jsou pro nás neuchopitelné, že výstava prostě začne a skončí dřív, než my jsme schopni reflektovat. A druhý aspekt toho, že jsme měsíčník, je tedy to, že my chceme být aktuální, že my chceme, aby to byl opravdu časopis, který by reaguje na, nebo reaguje a reflektuje to, co se zrovna v daný moment děje. Čili my se například držíme pravidla, že nerecenzujeme již skončené akce, že prostě chceme, aby čtenář, když si o něčem přečte, tak na tu výstavu mohl ještě zajít, což držíme i třeba ve vztahu k zahraničním výstavám, že prostě minimálně do konce měsíce, ve kterém ten článek vyjde, danou výstavu musí být možné navštívit. Druhým tím, a ještě tedy snažíme se vlastně, aby není to podmínkou, nemusí to být všechny materiály, ale vlastně řada těch materiálů, že je nějakým způsobem, že reagují opravdu nebo jsou ve vztahu k tomu, co se zrovna děje, že prostě rozhovor je tedy s člověkem, který zrovna má výstavu nebo profil umělce je zrovna ten autor, kterému zrovna vyšla monografie. Čili tohleto zohledňujeme, což v tom provozu pak často znamená, že my ty věci plánujeme samozřejmě dopředu a že třeba přesně jakoby rozhovor s umělcem, který bude mít výstavu, vlastně připravujeme dřív, než máme šanci tu výstavu vidět, čili některé ty materiály jsou vlastně nejsou a nemají být jaksi recenze, ale jsou to nějaké jako profily a preview. Druhý z mého pohledu takový jako určující prvek toho časopisu je, že vlastně veškerý obsah je připravován na základě redakční objednávky. To znamená, ne, že bychom všechno psali my sami, stálí členové redakce, ale veškeré články jsou, že my oslovíme určitého autora, jestli by nám nenapsal o tom a o tom. Jaksi z toho okruhu stálých autorů občas je to si i naopak, že se nám někdo ozve, chtěl bych psát o tomhletom, nezajímalo by vás to? A my často řekneme, že ano, ale pak řešíme, aby, že to zařadíme tehdy a tehdy, přesně, aby to jako reagovalo na, aby se to hodilo do té skladby časopisu, aby tam jaksi současně nebylo cover story, rozhovor a profil, všechno týkající se třeba fotografie. Takže tam se snažíme o nějakou pestrost. Za těch 10 let, nebo teď vedu časopis 10. rokem, tak za tu dobu se jako asi dvakrát stalo, že jsme přijali nějaký text vlastně od člověka, s kterým jsme předtím nebyli dohodnutí a že nám poslal text a říkal, viděl jsem tuhle výstavu, chtěl jsem o ní napsat, nemáte zájem to otisknout, tak myslím, že takhle jednou jsme přijali Pavlu Kapelovi nějaký článek o výstavě konstruktivistického umění někde v Německu, kdy se nám to přesně hodilo, že jsme zrovna neměli žádný článek objednaný do zahraniční výstavy, ale to byla opravdu jako výjimka. Jinak jakoby takhle to prostě nefunguje, že by nám někdo jakoby zaslal hotový text a posílám vám text po tištění, jako občas takové jakoby e-maily chodí, ale tak jako nefungujeme. A třetím tím prvkem, který jsem možná už trochu naznačil, je vlastně snaha o velkou pestrost. On je to i v tom našem názvu Art and Antique nebo Art plus Antique. Vlastně ta změna na to plus vznikla, protože to end se strašně špatně diktovalo do telefonu, jako někomu vysvětlovat, je to takový ten divnej znak, když člověk může použít ruku, tak to ještě jde, ale když to máte vysvětlit do telefonu, jakže ten název je, tak to skoro nejde, tak jsme uvítali, když Robert Novák, který nám dal vlastně grafickou podobu a redesign loga v roce 2008, takže to vyřešil elegantně, že tam použil plus. A v tom názvu, který už v té době byl tradiční, my jsme tady chtěli to antique trochu potlačit, čili je to velké art a malé antique, což je něco, na jednu stranu jsme se s tím trochu prali, možná se trochu pereme, na druhou stranu
to přijímáme a identifikujeme se s tím. Totiž, že se stále občas setkáváme s tím, že nám někdo řekne, jo, vy jste ten, nebo já jsem tím teď listoval a překvap svému představení jsem zjistil, že to není jenom o těch porcelánových figurkách a starožitném nábytku, ale že tam občas píšete i docela zajímavé věci. Takže my opravdu nejsme jen o těch starožitnostech, byť se jim také jakoby věnujeme, a vlastně se jim věnujeme rádi, protože i tam si jsme schopni najít jako témata, co nám přijdou zajímavá. Ale je to opravdu, že v tomhle je ten časopis vlastně poměrně neobvyklý, že kdybyste hledali obdobu jaksi takovýchto měsíčníků na lesklém papíře ve Francii nebo v Německu, tak zjistíte, že my jsme takové jako čtyři časopisy dohromady, že prostě jeden časopis je ten pro ty sběratele, co nakupují na aukcích, jeden časopis je pro lidi, co chodí na ty velké výstavy v Národní galerii a v podobných institucích, jeden časopis je pro lidi, co se zajímají o současné umění, jeden časopis je pro milovníky architektury a designu a další časopis je pro opravdu ty zájemce o starožitnosti v tom úzkém slova smyslu, čili je to ještě víc než čtyři časopisy. My jsme od každého trochu, což je vlastně kombinace jak těch jaksi faktorů na straně jakoby, inzertních nebo obchodní, to, že prostě potřebujeme se snažit stáhnout potenciální inzerenty ze všech těchto segmentů, tak směrem jakoby ke čtenářům, že si vlastně myslíme, že tady není dostatečně početné publikum, aby tu mohl být specializovaný časopis o kterékoliv z těchto oblastí, že prostě dělat tady ryze starožitnický měsíčník by nešlo. Stejně tak si myslím, že by byl problém tady dělat jakoby měsíčník jenom o současném umění. Takže v tomhle tom je ten časopis takový hybridní. Čili to je ta první věc, jak tady si představit, nebo co podle nás, nebo jak uvažujeme o časopisu. Pro koho to děláme, nebo jaká je role časopisu. Já na jednu stranu v tom praktickém provozu, nebo výběr materiálu a tak dále, tak samozřejmě, když se v redakci o tom bavíme, tak jako je tam určitá míra cynismu, ale myslím si, že ta základní pohnutka nebo základní přístup k věci je pořád poměrně idealistický a totiž je to přesvědčení, že umění je relevantní společenské téma a tím je i trochu jakoby definována to, jak chápeme, pro koho je ten časopis určen. My nechceme být časopis pro výtvarnou komunitu, nechápeme se jako odborné periodikum, ale domníváme se, že vlastně to umění je opravdu společenské téma, které by mělo nebo mohlo zajímat i širší veřejnost. Čili ta snaha je psát tím stylem, vybírat témata taková, aby si je mohl číst i like, tedy nejenom někdo, kdo je prostě sám aktivně zaangažován v té výtvarné komunitě. My si samozřejmě jako víme, že v praxi to je tak, že jako řada našich čtenářů jsou vlastně lidi zevnitř té komunity a my jsme samozřejmě rádi a je naší aspirací, jako aby jsme byli relevantní i pro ně, ale je to z mého pohledu spíš tak, že tady jakoby není jiné periodikum pro tu samotnou výtvarnou komunitu, že pokud jakoby někdo nám vyčítal, že já nevím, dostatečně nereflektujeme, nevím, dění, přesně když byly tady spory kolem AVU a kolem obsazení jednotlivých ateliérů. My jsme se toho jako dotkli, nebo jsme to zmínili ve zpravodajství, ale jako zas tak do hloubky jsme to nesledovali, tak prostě, protože máme pocit, že to není naše role. Co v tomhletom vlastně ten pocit, že to tady má být výtvarné umění jako to společenské téma, tak odráží to i jakoby náš pocit právě krize těch masovějších tištěných médií, že vlastně řada věcí, které my jakoby
pak děláme nebo kterým se věnujeme, by za ideálních podmínek mohly vycházet prostě v běžném denním tisku, když se prostě podíváte, jak vypadá, nebo ne, těžké to dávat jako říct, že to je běžný, ale jak vypadá britský Guardian a jakým způsobem se tam píše prostě o výtvarném umění, tak to je prostě v českém prostředí zcela nepředstavitelné. A třeba před čase se tam čet skvělý článek o tom, že se chystá k vydání souborný katalog díla Francise Bacona. Byl to v podstatě jako rozhovor s editorem toho katalogu. Byl to článek v rozsahu, který by u nás měl jako 2-3 stránky a bylo to prostě v běžném deníku a podle mě to bylo jako zajímavé, dobře napsané, že to mohlo být zajímavé i prostě pro běžného čtenáře. Prostě v Mladé frontě by jako text už jenom v tomto rozsahu se neobjevil. Proto taky my oproti tedy jiným nebo oproti těm zahraničním časopisům o umění vlastně se věnujeme hodně zpravodajství. Ne, tedy v každém čísle máme jakoby tak silné zpravodajství, ale že opravdu se snažíme chovat standardně novinářsky, že jako neděláme to, co svého času dělal Ateliér, že prostě přetiskoval dopisy, že prostě jedna strana napsala dopis, časopis Ateliér to jaksi otiskl, za měsíc nebo za 14 dní otiskl odpověď druhé strany, případně rovnou odpověď na odpověď, ale vlastně nijak do toho jakoby nevstupoval. My naopak se prostě snažíme jakoby vydestilovat z té situace, tedy jakoby to jádro toho problému, to popsat, prostě použít přitom jakoby citace relevantních zdrojů, ale pracovat v podstatě novinářsky a nejen jakoby tedy přebírat to, co se jakoby zrovna stane a kde se kdo někde ozve, ale taky jako trochu po těch věcech jít jakoby. Což zase to je to, co si myslím, že by měl dělat jakoby denní tisk a nedělá. A v tom si myslím, že je jakoby ta důležitost toho časopisu. V sociologii se pracuje, vzniklo to tedy na jako z hlediska postojů nebo zkoumání postojů společnosti, tak se pracuje s teorií spirály mlčení, což je v podstatě teze, že když nějaký společenský postoj nebo názor je hodnocený jakoby negativní, je nějakým způsobem marginalizovaný, tak potom při průzkumech veřejného mínění lidé se k němu jakoby odmítají přiznat, nebo spíše se k němu budou odmítat přiznat, a on se proto potom jeví jakoby menšinový. A tím, že se jeví jako menšinový, tak tím se jakoby posiluje ta jeho neviditelnost nebo to. A já si myslím, že ono je to stejné nejenom tedy v těch názorových postojích, ale i s tématy. To, že prostě výtvarné umění dostává málo prostoru ve veřejné sféře, je jakoby ospravedlňováno tím, že vlastně to nikoho nezajímá. A tím, že to nikoho nezajímá, tak tím tomu budeme dávat málo prostoru. Tím, že to dostává málo prostoru, tak to nikoho jakoby nezajímá. A takhle se to jakoby zacykluje a umocňuje a je z toho těžké jakoby vystoupit. Čili v tom si myslím, že je prostě strašně důležité, aby jako byl nějaký hlas. A myslím si, že jsme to my a je to samozřejmě Artok, jako který jako je a nějakým způsobem hájí důležitost těch témat, které by tu výtvarnou scénu zajímaly nebo měly zajímat. A je to vlastně, podléháme tomu i my všichni, kteří jakoby jsme vlastně v tom jakoby zaangažovaní, v tom, že když se třeba řeší, že jo, návštěvnost výstav a kolik stojí výstavy, když nastupoval Jiří Fajt do čela Národní galerie, tak se mu prostě předhazovalo, že když udělal výstavu Jagellonců, že stála, nevím, 25 milionů a jak je to prostě nehorázné a jak je to jakoby strašné. Pražské jaro má rozpočet, myslím, asi 50 milionů a na ty koncerty přijde asi 13 000 posluchačů. Jako samozřejmě je to dál šířeno televizí a rozhlasem, ale vlastně
nikdo se nad tím jakoby nezastaví. Prostě bereme, že jako vážná hudba, koncerty, že to prostě stojí peníze a potřebuje to jakoby velké rozpočty. To samé vlastně, když bychom si vzali třeba český film, prostě vyrobit film bude stát prostě 25-30 milionů, jako pokud bude mít v kinech návštěvnost jako 15 tisíc, 20 tisíc lidí, tak už to bude braný jako úspěch a to prostě ty výstavy mají taky. A kdyby tady šlo dělat jakoby výstavy za 20 milionů, tak jako ta scéna vypadá opravdu jako jinak, tak jako všichni ty autoři, na které tady jako jezdíme do Berlína a do Londýna, by šlo jako realizovat jejich výstavy i tady, ale vlastně se tak neděje. V tom tedy ještě jedna teze jakoby k tomu, v čem vidím důležitost časopisu. Já si myslím, že ta výtvarná scéna strašně potřebuje instituce a myslím si, že časopis jakoby je jedna z těch institucí, kterou by fungující výtvarná scéna měla mít. V tom, že dnes tady je jakoby řada jakoby malých nezávislých galerií a offspaceů, které prostě jsou jako dělají jako skvělou práci, ale žijou do značné míry prostě z energie těch konkrétních lidí, kteří je provozují. A v okamžiku, kdy dotyční prostě se změní jejich životní situace nebo přestane je to bavit a tak dále a z nějakého důvodu vlastně tu činnost jako přestanou do toho vkládat tolik té energie, tak vlastně ta instituce nebo ta galerie jako zanikne, zmizí a nic po ní jakoby nezůstane. A začíná se v tomhle smyslu potom jako stále znovu a znovu od nuly. Jakoby to, co by bylo potřeba, aby prostě bylo jasné, že ano, jako výstava v této instituci nebo v této galerii má nějakou váhu, protože prostě je za ní tahle ta kontinuita. Výstava v Národní galerii je prostě důležitá, protože ta instituce má tenhle ten profil. A to tady moc jakoby není, čili my v tomhle se snažíme aspoň na tom poli jakoby časopisu být svého druhu jakoby institucí a být pak jakoby partnerem, jak už je to jakoby ministerstvo kultury nebo někdo jiný. Ten poslední tedy bod, který chci zmínit, jakoby, co dál s takovýmto časopisem nebo v čem jakoby vidím jeho budoucnost nebo úskalí. Otázka, jestli tedy přežije tištěný časopis nebo tištěné periodiku. Já si myslím, že pokud něco na tom papíře přežije, tak myslím si, že takovýto měsíčník má na to jakoby větší šanci než co jiného, že přesně jako něco, co je jakoby vyhraněného, nějakým způsobem profilovaného, takže to má jakoby větší šanci než prostě časopis typu Týden nebo teď vlastně od letošního roku nově vycházející Newsweek. Já třeba vůbec jako nevěřím tomu, že to může fungovat, že takové to jako píšeme o všem a pro všechny, tak to si přesně myslím, že tenhle typ psaní jakoby nemá budoucnost, že ten se přesune jenom jakoby do té elektronické formy, že naopak nějakým způsobem jakoby vyprofilovanější médium může dál jakoby přežít. Na druhou stranu vůbec bych se nebránil nebo bych netrval na tom, že jak jsem psal ty charakteristiky časopisu, nebo co považuji za důležité, že to musí být spojeno s tím papírem. Myslím si, že to stejné vlastně by šlo, nebo v budoucnu půjde dělat v nějaké tabletové verzi. Dokážu si představit jako tabletový časopis o výtvarném umění, který by jako na tom tabletu se dá skvěle pracovat, jo, s fotografiemi, s grafikou. Co jakoby je to úskalí, že zatím úplně není jasný ten, nebo v našem prostředí úplně nefunguje ten ekonomický model, jako nebo čtenáři nejsou naučení si kupovat ta elektronická média tolik, inzerenti nejsou ochotní do nich jakoby jít se svou inzercí, takže pro nás je to zatím jakoby drahé, podle mě jakoby
ta budoucnost není to, že se překlopí PDF na, na do tabletu, ale je to opravdu vytváření jakoby úplně specifické grafiky. A jakoby tuhle tu investici my zatím jakoby nejsme připraveni jakoby podstoupit, protože tam nevidíme tu bezprostřední návratnost, ale myslím si, že do budoucna jakoby tímto směrem půjdeme. V tuhle chvíli my přesně jakoby řešíme, jak jakoby s časopisem zacházet v tom elektronickém prostředí, přičemž nemyslím ani tak jako jak má vypadat naše webová stránka. My vlastně web v tuhle chvíli používáme v podstatě jako elektronický archív, ale řešíme, že bychom dělali víc nějakého elektronického obsahu, ale vlastně jsme v tom trochu v kleštích ze dvou stran. Z jedné strany tedy Art Talku, který jakoby vlastně hodně těch rolí a aspektů, co vlastně jde dělat na webu, tak naplňuje. Z druhé strany vlastně naším jakoby sesterským projektem, a to je portál Art Plus, který se tedy specializuje na trh s uměním, a je to vlastně aukční databáze, která v tuhle chvíli má, nevím, asi 170 tisíc jako záznamů o prodejích na českých aukcích, což dává smysl i jakoby obchodně, že tam je inzerce těch aukčních síní, a tak jakoby mezi těmito dvěma projekty, co má vlastně dělat Art & Antique, to trochu je, řešíme, jako není naší ambicí dělat jako elektronický deník nebo týdeník, je to něco jiného, co úplně nedokážu říct, ale jakby to hlavní vlastně je, že považujeme posílení té přítomnosti v internetovém prostředí za důležité, vůbec jakoby udržení povědomí o Art & Antique a udržení jakoby vědomí, že tady ten časopis je, že je v nějakém smyslu jakoby relevantní a dělá nějakou práci, tak proto vnímáme jakoby ten internet jakoby věc, na kterou se musíme v následujícím jako roce víc zaměřovat, což z mé strany je jakoby nahrávka už i pro Silvu, aby pokračovala, že, ale teda nemělo to vyznít tak, že Art Talk je budoucnost, to ne. Ale přesně tady. Jak už Terezie uvedla na začátku, je v současné době, a to konkrétně od ledna 2016, od ledna letošního roku, působím v Moravské galerii v Brně. Takže v Art Talku už nejsem v pozici šéfredaktora, nicméně je to médium, které jsem zakládala a se kterým nějakým způsobem jsem dlouhodobě pracovala. Takže možná tady budu dnes více za nějakého pamětníka, v čemuž už jsem stála u té prezentace. Proč jsem tady možná já a ne současná šéfredaktorka Klára Peloušková, která od toho ledna a to vede, je to nějakým způsobem krátká doba a určitě asi kdyby toto setkání probíhalo za rok, tak ji oslovím a jde místo mě, když ona je ta otázka, nebo jako kdyby v té pozici by tady měla být v mé roli. Na druhou stranu je to taková jako čerstvá a velmi živá záležitost, o které uvidíme, jakým způsobem se dál vyvine a co podělá se mnou z Moravskou galerii, s Art Talkem a se vším okolo. Také tady zaznělo, že Art Talk vznikl v roce 2008, kdy jsem nějakým způsobem přemýšlela nad tím, že jsem ukončila studium, což možná je návaznosti i na vás jakožto studenty AVU nějaká palčivá otázka.
Jakým způsobem chcete něco dělat dál, čemu jste se věnovali, myslíte si, že to má smysl a tady hledáte ty kanály, jak s tím dále pracovat, abych doplnila, studovala jsem dějiny umění na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. A ten původní záměr vůbec nebyl tak ambiciozní, nebo přiznám se úplně otevřeně, jak už jsem tady říkala, že to bude v úvodu i možné historické ohlédnutí, ale říkala jsem si, že nemusí být pro vás nepřínosné, pokud i poodkryju nějaké další zázemí a tu pukličku, pod kterou se to celé vařilo. Že ta původní ambice byla, že bych chtěla jako kdyby vlastně něco víc a něco dál a někam se dostat. Tím cílem bylo třeba právě i tištěná média, což může říct dneska jako něco úplně šíleného a co nám to tady ta ženská přijela vykládat. Ten nástup internetu byl natolik rychlý a natolik i v kontextu mobilních telefonů, tabletů a dalších zařízení ovlivnil naše každodenní životy, že si myslím, že jsme do značné míry zapomněli, že je to jenom nějakých 8 let zpátky, kdy svět vypadal jinak, a to nemyslím s nadsázkou, že svět vypadal jinak. Že to tištěné médium bylo něco, co mělo svoji sílu a váhu. A třeba první 3 roky jsme se naprosto strašným způsobem potýkali se zájmem autorů, které jsem se pokoušela oslovovat, aby nám to přispívali, kteří říkali, no jo, ale já bych jako něco napsal, ale jako oslovili z ateliéru, tak je to na to ateliéru, protože tam to bude vytištěné. A co ten web jako kdyby bude a co přinese, a byla to nějaká hlavně v těch začátcích obávaná věc a do značné míry autor je nepřijímaná, proč bych měl publikovat v médiu, které je internetová, které není tištěné, co mi to přinese. To bylo spojené s nějakými finančními otázkami, kdy první celé 3 roky jsme fungovali s nulovým finančním zázemím, respektive veškeré věci, které jsme finančně hradili, jak už byl třeba grafik nebo nějaké zajištění fungování té domény, kterou si musíte zaplatit být malými částkami, tak šlo z našich vlastních kapes, takže ještě jsme to ty první 3 roky v podstatě dotovali. A když se vrátím k té původní myšlence, k tomu původnímu záměru, tak ten vznikl z nějaké mé touhy něco dělat a někam se dostat. A původně ta první myšlenka byla, že a to bude k tomu prostředek. Ona se ukázalo, že byl tím prostředkem, ale že ten výsledek, ten cíl byl někde jinde než v tom, že bych pak přes něj napsala třeba do nějakého tištěného média, aby otiskli můj text, protože a jestli se chtějí podívat na to, jak přemýšlím a píšu, takže tady nějaký třeba jako blog, který jim v tom může pomoci. No a tohle je taková vlastně jako připomínka té nějaké jako kdyby váhání a znuděnosti, kterou jsem v tu chvíli cítila, za které jsem se snažila takhle silně se dostat. A vzniklo tam takové jako zvláštní spojení, na které jsme tady v několika už narážkách jak od Terezie, tak od Jana Skřivánka narazili. A tím bylo, že já jsem měla tady nějakou tuhle studiu, že by tady mohl fungovat nějaký web, který by byl o výtvarném umění. A první nápad byl blog, který jsem ale rychle ten nápad smazala, řekla si, že to bude lepší, když nás půjde do toho víc a když budeme nějakým způsobem spolupracovat. Což mě různými cestami přivedlo k Janu Skřivánkovi, a který přišel s tím, že vlastně takový blog existuje, že ho vedl on a že se jmenoval Art Talk a že na něj půl roku psal delší dobu, nechci teď mystifikovat, sledoval, co vychází v tištěných médiích
o výtvarném umění a nějakým způsobem to glosoval. Přišlo se takovým největším v uvozovkách zápichem bylo, když vyšla text od Lenky Lindaurové, která v té době vůbec nebyla předsedkyní společnosti Jindřicha Chalupeckého, to se stalo až později. A ona v té době hodnotila výstavu Jindřicha Chalupeckého, finalistů ceny Jindřicha Chalupeckého. A v té Mladé frontě vyšel jiný text, než který by se stalo v tom aktuálním ročníku. Bylo to dva roky staré, tak to bylo taková jako vtipná. Vtipný bonmo, takhle v těch před těmi 10 lety vypadal Atol. Tady je taková fotografie, kdy vlastně, no, jako dodnes si sbírám vlastně titulní stránky, na kterých se objeví umění, jako kdy se umění dostane do médií a kdy se dostane teda na titulní stránku, tak jako v zásadě jsou to jako tři situace a to je jako rekordní prodeje, což je tohleto, kdy byl Klimtův obraz Adély Bloch-Bauer prodán jenom za 130 milionů dolarů. Ta druhá kategorie jsou krádeže z muzeí, a třetí jsou nějaké takové jakoby bizarnosti a skandály, že prostě David Černý udělá něco divokého, případně se objeví nové dosud neznámé dílo Leonarda da Vinciho, či nově se do této kategorie dostal i Caravaggio, překvapivě, že se může povýšil Leonardy a Michelangelo. Tak, ale takže sbírám titulní stránky a snažím se, nebo dával, od začátku jsem je dával jakoby na web taky, no. Takže najednou jsme začali řešit něco už jako, co by přesahovalo tu ambici malého vlastního blogu, do čehož tehdy i Jens Křivánek vstupoval. Přišli jsme, co by to, měli jsme teda ten název, který jsme přijeli z toho původního webu, ale rozšířili jsme neskutečným způsobem koncepci, že už to nebyl jenom monitoring toho, co se umění píše v jiných médiích, ale že jsme sami začali produkovat své vlastní texty nebo přijímat jiné texty, k tomu se ještě dostanu. Takže jsme řekli, co to vlastně je ten artwork, jak má vypadat, jaký má mít logo, jaký má mít vizuální styl. Tohle jsou z dnešního pohledu už v podstatě pravěké první návrhy na to, jak s touhle otázkou pracovat. Tady je podoba artolku, kterou si možná ještě někteří pamatujete. Je to ten první vizuální podoba, kterou jsme pak zahledali dohromady. Já navážu na to, když mi tady Jan skočil do řeči, nebo jsem za to ráda, s tím do vysvětlením toho obrázku a toho objevování se tématu výtvarného umění na titulních stránkách. Já jsem přemýšlela, jestli přerušit jeho řeč. Věc, která mi napadala, pak jsem nechtěla porušovat naši úvodní dohodu. Nicméně zaznělo tady, že Artinantik nemá být v určitém ohledu specializovaným časopisem, ale že je nějakým způsobem hybridní, že spojuje ty různá témata. A to je i téma, které se týká artulku. My jsme se od toho začátku přistupovali k tomu, že je to otevřenou platformu, která informuje o dění ve výtvarném umění. A tady tento záměr jsem si v průběhu času musela několikrát připomínat, protože tím, jak
Artalk rostl. Dařilo se zhánět více textů, více redaktorů a zároveň s tím začal být čtenější a myslím si, že určitě začal být na té výtvarné scéně reflektovanější, tak začaly vznikat nějaké tlaky, které působily na to, jak bychom měli psát, o čem bychom měli psát a z jakého úhlu pohledu bychom měli určité události, výstavy a další akce hodnotit. Já pochopitelně nějaký názor mám a mám jej do značné míry jasně definovaný, který se vztahuje k tomu, třeba jaké výstavy si myslím, že by měly být reflektovány. Když jsem k tomu přistupovala, takže není třeba jenom Národní galerie, Galerie města Prahy nebo další velké instituce ve velkých městech, ale že ta scéna je mnohem různorodější a že by bylo úžasné aspoň částečně to její různorodost reflektovat, podívat se na to, co se děje v Ústí nad Labem, ale i na to, že vznikne a v nějaké malinkaté vesnici galerie, která vlastně není galerie, ale je to nějaká kaplička uprostřed polí, ale existuje skupina lidí, která se v ní snaží vystavovat. A abych se vrátila zpátky k té myšlence toho časopisu, pro komu je ten časopis určený a jakým způsobem pracujeme s informacemi, které se nám dostávají. A s tím motem otevřená platforma pro všechny. A s tím souvisí to, co říkal Jan, že tady nejsou časopisy, podobně tam byl ten příklad z Německa, jeden, který se orientuje na současné umění, jeden na velké výstavy, jeden na trh se starožitnostmi, jeden na něco dalšího. Není tady 5 webů, nejsou tady ani 4 ani 3 weby, které by třeba nějakým způsobem se k výtvarnému umění postavily a zastávaly nějaký konkrétní určitý názor. A z toho důvodu je ta snaha o otevřenost, o to, aby, když se něco děje, aby Artalk byl tou platformou, na kterou může napsat svůj názor a teď řeknu mě takový ten nejbanálnější, ale i nejvýraznější příklad, který myslím, že tady bude rezonovat Milana Knížáka, ale na druhé straně i někoho, kdo stojí proti němu. Čím si myslím, že Artalk trošičku málo víc pro zasvěceného čtenáře, který se v tom musí trošičku umět orientovat. Na druhou stranu jsou tam i další komentáře, které tyto věci uvádí do hlubšího kontextu. Ale není a to platformou, když to srovná třeba s A2, která je levicová nebo která zastává určitý způsob myšlení, tak to jsem nechtěla, aby se tam promítlo. Stejně tak jsem nechtěla, aby se tam promítlo a nepromítá se nějaké kastování přispěvatelů, což je věc, kterou bychom si už dneska mohli dovolit a mohli říct, že budeme jenom na tom vršku a budeme si vybírat texty od lidí, kteří jsou etablovanými kurátory nebo kteří přednáší na nějakých univerzitách. A oni vždycky ten text bude mít jasně definovaný názor a bude jasné, proč si ho přečíst, byť by to nebylo téma, ale jenom ten konkrétní autor, který s tím textem přispívá. A my jdeme tou širší cestou. Vyzýváme studenty, jsme rádi, když se do té redakce, která v podstatě čítá nějaké 2 lidi, kteří na Artalku pracují denně, když k tomu přišli další 2, kteří mají na starosti monitoring médií a nějakou rubriku, ale nesí v té redakci, není to pro ně hlavní pracovní náplň, to hlavní pracovní náplň, to jenom pro jednoho člověka, tak Artalk funguje na takové široké platformě,
přispěvatelů, kteří jsou nejrůznějších částek ať již České republiky, nebo třeba cestují, nebo dočasně žijí v zahraničí, tak aby se ta platforma proměňovala, vyvíjela, rozšiřovala, a aby v tom, díky tomu, že to je ten web, který dokáže být rychleji a reagovat a rychle a aktuálně přinášet tu věc, která se stala před pár hodinami, ale dokáže se i rychle na něco zareagovat a proměnit se a zjistit, touhle cestou ne, půjdeme jinam nebo nějak s tím, nějakým způsobem s tím pracovat, tak to se odráží i v tom způsobu výběru autorů a výběru téma. Tady jenom k tomu vývoji. Tohle byla také jedna z podob, jak Arto vypadal a fungoval. A dneska je to rok zpátky přibližně, kdy jsme znovu změnili vizuální podobu, což bývá to vyčítáno někdy, že třeba méně přehledný, nebo že předtím to bylo lepší, teď je lepší něco jiného. Ono je to trošičku z mého pohledu obtížné v tom, že když se dívám po zahraničních médiích, tak žádný web, který bych brala za inspiraci od Tolku a který by přinášel ty informace v takovém pokrytí, o jaké se snažíme, tak vlastně zahraničí úplně neexistuje, nebo existuje jenom do určité míry, takže něčím se dá inspirovat a další věci a další cesty se sami hledáme, buď je to za cenu toho, že se něco nepovede a pak to zkoušíme hledat dál, což ale navazuje na to, co jsem říkala o tom internetovém médiu, které si myslím, že může být mnohem proměnlivější a mnohem méně stabilnější a je to nějaká jeho teda učení a do jisté míry i výhoda. A tady nevím, jestli znáte nebo neznáte. Chtěla jsem, jak jsem říkala o tom historickém exkurzu, tak přiblížit tu situaci, která tady v té druhé polovině nultých let. Někdy kolem roku 2007 na českém internetu, který vypadal a fungoval úplně jinak, tak byla. Existoval tady časopis Art Service, který si myslím, že kdyby přežil, tak by byl do značné míry výraznou konkurencí Art Talku. Šlo o to, že ji provozovala Lenka Lindaurová, poté tedy, co odešla z pozice šéfredaktorky Artem Antik a velmi záhy to nějakým způsobem usnula a ta platforma už ani neexistuje. Že mám vlastně pocit, že to byla taková jako v tomhle divočejší doba, kde se spoustu věcí málo vzniklo, zanikalo. A to přežil. Další internetové periodikum o výtvarném umění, které asi dva roky existovalo, možná i více a působilo, tak byl Obrazár, který vedl Ladislav Zikmund Lander, který vlastně dneska jedním z kmenových autorů Art Talku má tam svoji vlastní rubriku, která vzniklo mezi studenty a katedry dějin umění na Karlově univerzitě v Praze, s tím, že ten důraz byl víc kladen na i starší umění, že ten rozptyl, který oni se snažili pokrýt, a to hlavně v recenzích, tak byl mnohem širší než u Art Talku, kde ten důraz je kladený na současné umění s nějakými drobnými exkurzy do něčeho staršího, tomu se nebráníme, ale jasně definované, zajímá nás primárně současné umění. Pokud je to výstava umění staršího nebo akce, která se týká umění staršího, tak už musí být nějaký jasný důvod, proč bychom ji měli reflektovat. A
vznikla internetová podoba Artmapy, která původně existovala v tištěné podobě a která, ale až po to, co vznikl Artu, tak začala reflektovat, začala sloužit jako takový tiskový servis. Nicméně Artalk je tím, kdo všechny tyto role do značné míry v sobě spojuje. Takže na jedné straně jsou to jak vlastní texty a recenze, tak tím druhým, tak tu druhou částí toho, čím redakce přispívá, tak je právě zhromažďování informací, ať už přijatých tiskových zpráv nebo pozvánek na doprovodné programy. Čímž nabyl té své velikosti, ve které je také už nějakou chvíli, ale ne způsobem, jako dneska fungovala Artičok, který ale zase vůči Artalku jsem ho vnímala jako jiné médium právě proto, že jednak tady je tím médiem, které přináší jako vizuální videa, ale že většina těch věcí byly rozhovory s kurátory, autory výstav, ale neobjevovala se tam zase ta zpětná reflexe. Že Artiček později pak začal dělat pořady, které mám ráda a které nějakým způsobem tu scénu kritičtí zkoumají z různých jiných úhlů pohledu, tak tehdy fungoval jenom jako ten více z mého pohledu informativní servis, že bych ho právě spíše přirovnala k Artmapě, než k těm tomu art servisu nebo obrazům, kteří se snažili o nějakou reflexi toho, co tady fungovalo. A tím dalším servisním médiem bylo potom ještě Libojilito, která zase byla v uvozovkách konkurentem Artalku v tom přinášení, v tom nějakém si servisu toho, co se děje, ale zase to bylo něco jiného, protože se nejednalo o to, že by pokrývali jenom výtvarnou scénu, pokrývali další kulturní odvětví, ale měli to definováno tak, že se musí jednat nějaké spíše nezávislé akce. Takže z čeho tady z těchto kompilací toho tehdejšího internetového českého mediálního světa vznikla idea postupně tedy i těmi laty a tomu, jak se Artalk vytvářel toho, co by měl Artalk být a čím by se třeba měl vymezit, což bychom už dneska určitě pojeli jinak, protože ta doba postoupila a to prostředí je zase jiné. Tím prvním bodem je tady ta komplexnost, že jsou to na jedné straně recenze, komentáře, ale na druhé straně i ten servisní systém plus se k tomu přidala ta část, která se věnovala původně Jan Skřivánek, a to je ten monitoring médií. A co nám do značné míry pomohlo v tom, jak se dostat k více čtenářům a jak prosadit Artalk, byť třeba jenom na té platformě lidí, kteří se o výtvarné umění zajímají nebo se mu profesně sami věnují, tak bylo, tak já v tom vidím dva body. Jedním z nich je, že se jako autorku pravidelné rozhodky marginálí podařilo získat Milanu Bátlovou, která v té době dodala Artalku úplně jinou váhu. A druhá věc je tady ten poslední bod v tom sledování kauz, kdy jsme šli po tématu, které tady nikoho moc nezajímalo. A nikdo jej příliš neřešil. A byla to různá odhalování toho, co je za těmi institucemi. Tady nejenom, že to jsou galerie a muzea, která připravují výstavy výtvarného umění, ale že ještě existuje nějaký systém toho, kdo v nich pracuje a proč v nich pracuje tenhle ten člověk,
a co to pro tu společnost znamená. Začali jsme sledovat různá výběrová řízení na důležité posty a ptát se lidí, proč chtějí tu instituci vést, jak ji chtějí vést, co v ní chtějí dělat. A takovými stěžejními momenty bylo jednak odvolání Marcela Fischera z pozice ředitele Klatovy Klenova. A tím mnohem důležitějším pro ATO byla GASK, Galerie Středočeského kraje, která se poté, co se přestěhovala nebo změnila svůj název, tato instituce, přestěhovala se do Kutné Hory a jednu, byť krátkou dobu, působila jako naprosté zjevení na české výtvarné scéně, kde se tam začaly odehrávat věci, o kterých si spousta lidí myslela, že takovéto velké kamenné instituce řízené krajem, městem nebo státem, v tomto případě krajem, není možné. Tak tam to najednou šlo. A došlo k tomu, že se změnil, změnila ředitel té instituce, což mělo za následek to, že odešel svý tým lidí, který pro tu galerii pracoval. Tou novou ředitelkou byla Jana Šerfová, která tam působí dnes. A co byl přínos Artolku v té chvíli, že jako první začal to řešit, proč Jana Šerfová, kdo to je, jakým způsobem se tam dostala, jak chce tu instituci řídit, jak probíhalo to výběrové řízení, je to v pořádku, jak mají vůbec vypadat výběrová řízení, mají být transparentní, co to znamená, do jaké míry mají být transparentní, kdo je v komisi. A přesto jsme došli k tomu, Arto byl ten, kdo jako první publikoval informaci, že ten text, projekt Jany Šerfové, se kterým se hlásila do výběrového řízení, vlastně opsaný, a že se stejným projektem se hlásila Monika Murian na pozici ředitelky Národní galerie v Praze. A tady jenom tak, když nemusíte to číst, nebo ono je to tak maličké, že to v tuhle chvíli nepřečtete, ale ta část textu, která je vyznačená červeně, tak se v podstatě zhodovala s tím projektem Moniky Murian, díky čemuž si Artolku všimli další média, začali ho citovat a bylo to takovým momentem, kdy se z toho blogu, k kterému pak přizvete několik kamarádů, o kterých si myslíte, že byste s nima tenhle projekt mohli dělat a že by to mohlo fungovat, pak to má nějakou setrvačnost, pak se teda připojí někdo významný, kdo tam začne psát, a najednou se toho začnou všímat další lidi. Takže to Artok tak jakým způsobem vyšvihlo k tomu, kam se dostal dnes. A pak takovým jako stěžejním textem byl příspěvek slečny Kristýny Drápalové, která hodnotila výstavu finalistů ceny Jindřicha Chlupeckého v roce, kdy tuto cenu získal Dominik Lang. A přiznám se, že z mé strany to byl takový pokus, co se vlastně stane, když budu publikovat text, který naprosto odporuje tomu, co si o současném umění a té výstavě myslím, a který přináší takový ten jako laický pohled na současné umění, že je hloupé jenom proto, že není krásné. Tam byl ten požadavek od té slečny, která ale není laikem, byla studentkou dějin umění, že umění má být krásné, když není krásné a když za ním není, nebo je ta dlouhodobá rukodělná práce, takže to není umění, tak co se jako kdyby stane, když už Artur v té době, kdy se etabloval, přinese takovýto text a vzbudilo to nesmírnou míru reakcí a nějaký
Zbudilo to nějakou diskuzi, za kterou vlastně jsem zpětně ráda, jsem ráda za to, Já si pamatuju, že přesně nějak v pátek to bylo možná, nebo to, že jsem to čet a říkal jsem si, že to teda jako ušlápla vedle, že jako nějaká hranice, co se na RTOKu má objevit, jako existuje a tohle je za ní, jako to byla chyba a pak přesně přes víkend, nebo jak se to jakoby nabalilo a byl to asi dodnes je prostě zdaleka nejčtenější, že jo článek, možná bylo jako víc, že do toho vstoupil Facebook. Jako, to se tím jako virálem, kdy to lidi a pak s tím polemizovali jako lidi, kteří, já nevím, jestli Baldínský v Lidovkách o tom psal, nebo kdo, jakoby vlastně lidi, kteří nikdy se k tvarnému umění jakoby nevyjadřovali, tak na základě tohohle se jakoby do toho zapojili a tak, jako, čili jako ten generátor nějaký diskuze, to fungovalo skvěle. A on ještě jako ten text vlastně vyšel v nějakém dalším, že to nebyl jediný příspěvek, který by byl okolo Peckým, že vyšlo asi pět a tohle byl jedním z nich. Byl to takový pokus, tohle byl výsledek. Já jsem tady ještě chtěla takovou odbočku k tomu, jak třeba Artok jako funguje, to jeho zázemí, už jsem se zmiňovala k tomu, jak funguje redakce. Tady je bod k tomu, jak funguje po té stránce finanční. Tím hlavním zdrojem financí je ministerstvo kultury, jak české, tak slovenské, protože jsme se rozšířili o slovenskou sekci. Magistrát města Brna s tím, že pak další finance získáme z inzerce nebo nějakého servisu galeriím a na závěr jenom tady je vlastně ta současná podoba, jak Artok vypadá dnes. Hop, jsem s tím pohla a já vždycky, když nemám jako svoji myš, tak jsem z toho nervózní. Každá myš je jiná, už jsem ji zvládla. Jak vypadá dnes, když došlo k rozdělení těch dvou částí na tu časopiseckou a na tu servisní. Pořád nejsem úplně spokojená s tím, jak to vypadá, takže dál s tím pracujeme, přemýšlíme, co s tím dělat. A vidíte tady i nové další rubriky nebo podrubriky, sekce, které k tomu přibyly. Konkrétně to třeba tady toto pět týdne, kdy sledujeme pět nejdůležitějších událostí, které se v uplynulém týdnu odehrály. Je tady velká kategorie blogů, do kterých přispívají, které se usvérný, jedou nejrůznější přispěvatel nebo seriálu, které řeší jednotlivá dílčí témata. A jak říkám, je to věc velmi živá, která se vyvíjí a jízdá. No určitě, tu stotku květu. To je zásadní věc, která na Artoku fungovala po necelé tři roky. Následně jsme se komiks Ústotky květy rozhodli vydat knižně, ale byl to do jisté míry takový pomíček, protože ve stejném čase autoři se rozhodli, že v jejím psaní publikování nebudu dál pokračovat, ale má tady ten pomníček, tím je knížka tištěná jako Stotka květa, ve které jsou všechny ty díly, které na Artoku vyšly, plus nějaké další bonusy, a která bude mít křest 26. května od 18 hodin v kavárně Potrvá, čím vás srdečně zvu. Jinak květa skončila, protože jako scénárista říkal, že přece napsat, já nevím, 100 dílů nebo 120 dílů o bábě, jak sedí na židli, že už úplně neví, co dalšího psát, a současně Františka Luba odcházela na mateřskou, takže se to tak jakoby sešlo, čili třeba někdy ho vzkřísí, ale teď už toho měli dost, jako, ale dál zůstáváme v kontaktu, jako nebyl tam žádný konflikt, nebo že by to skončilo, protože už
to nechceme. My bychom rádi. Chybí nám. Chodíme plakat na hrobe, či musím jenom tytičky. No to doufám nebude závěr. Teď by mohla nastat diskuze, protože mám příležitost zeptat se Sylvie a Honze na to, co vás třeba zajímá. Takže poprosím o první otázku. A teda děkuju za vaše příspěvky především. Doufám, že byly přínosné. A to mi vzadu někdo. Jste si dělali vlastně jako nějaký vlastně monitoring jako přístupů vlastně pravděpodobně, jo, přístupů na ty webové stránky. A jestli se vlastně jako změnou toho designu a dejme tomu vlastně jako funkcionality jako dělí nějaké jako rapidní změny, protože to bylo třeba nějaký jako téma jako redesignu teď jako Artichoku, na poslední verze stránek jako Artichoku. A jestli ty změny jsou nějakým způsobem nebo jako měřitelné, jestli jste jako zaznamenali? Jo, a my máme nastavený Google Analytics, který když se nějakým ohledu Google Analytics znáte, používáte, tak asi víte, jak funguje a že tam jde měřit různé věci různě. Každý redesign přinesl nějaký pokles čtenosti, který se pak v následujících měsících pomalu vyrovnával a dotahoval k tomu původnímu číslu. Řekněme, že třeba těch prvních 4-5 let to postupně stoupalo. My jsme dospěli k nějaké hranici, o které si nejsem jistá, jestli Artwork je schopen ji překročit, a za redesignem se šlo dolů a není kde jako. A pak se to zvrátilo jako pomalu zpátky. A pak se to jako pomalu. Nebo řešit webovou stránku, že si myslím, že fakt se to posouvá, že vlastně ty lidi ty články si nečtou na té stránce, že si je čtou, protože se jim objeví na Facebooku, že jim je někdo jakoby sdílí, čili jako Artok přesně jakoby řešil, že kolik článků se má objevovat v té jako horní třetině, jakoby, jak se tam mají jako točit, jako, že jo, a je vždycky zatím nějaké jako redakční rozhodnutí, jako tohle je ten jako tahák, ale ono to pak vlastně nefunguje tolik, jako, protože prostě ten, to chování těch čtenářů se myslím jakoby mění, že spíš než by člověk si zadal, jako kouknu se, co píše Artok, tak se prostě kouknu na Facebook a tam vlastně mi to přes nějaké filtry mých jakoby kamarádů a tak se vlastně jakoby to, co by pro mě mělo být nejdůležitější, vlastně objeví, no, což jako je jako trochu to sabotuje tu práci té redakce, nebo je to o tom se s tím vlastně naučit zacházet, no. Já si myslím, že navazuje na takovou to jako proměnlivost toho internetového světa, no. Který je jako, to těžko jako zakotkuje v něčem. No. K němu. No. Z kolik lidí se váš tím skládá Artwork a druhá otázka, jestli se tím uživíte všichni plnohodnotně? Jestli tady zmínila, je jeden šéfredaktor, což je post, který jsem dříve zastávala. Teď je zastává Klára Paloušková a to je člověk, který to má jako hlavní příjem. A pak je tam, pak jsou tam další tři lidi, kteří pravidelně pro Artwork něco dělají, ale pro nikoho z nich to není hlavní zdrojem příjmu. A zbytek jsou externisté. V Antiketu to podobné. Artwork Antique má stálou redakci, řekněme 3,5, v tom smyslu, že 3 jakoby sedíme v té redakci a potkáváme se, to znamená Johan Kalomová, Pepa Ledbina a já,
plus s tím půl tým nebo čtvrtým členem je Radek Volmut, který je tedy jako brán jako člen redakce, ale jsme pouze jakoby v online komunikaci, protože žije prostě v Českém Krumlově, takže jsme jenom prostě dohodnutí, že v každém čísle má, já nevím, dva články a za to má nějaký prostě jakoby paušál a co vlastně jakoby navíc, tak je prostě honorováno zvlášť a my vlastně všichni máme jakoby podobně to odměňování nastaveno, že prostě něco je nějaký jakoby paušál, který třeba povídáme polovičnímu úvazku nebo trochu většímu polovičnímu úvazku a pak prostě další texty jsou jakoby honorované, takže to pak jakoby skládá jakoby větší úvazek, ale není to vlastně jakoby zaměstnanecký poměr. Já se chci zeptat, Arto, platí autorům za texty? Platíme autorům za texty, ta nejnižší hranice je v současné době 600 korun. A pohybuje se to většinou mezi 600 a 1000 koruny a v závislosti na tom, o jaké se jedná téma, jaké se jedná autora, jak je zpracované. Že tam třeba ani nehraje moc velkou roli délka toho textu, ale spíš jaká je náročnost to zpracování a jak se k tomu ten autor postaví. A jestli třeba napíše jenom nějakou recenze, která není v ničem nějak divná, zajímavá, přínosná, anebo jestli se třeba na to téma podívá nějak zajímavě z nového úhlu pohledu, nebo jestli je to pak typ textu, který je v něčem složitější. Můžu se zeptat, jak velkou základnu autorů jako máte, předpokládám, že máte databázi autorů jako za celou tu dobu. Jo. Tak za celou tu dobu, tak je to nějakých 180 lidí, který jsem kdy posílala honorář. A taková ta živá redakce se pohybuje kolem 30-40 lidí, a kteří se jako mění vlastně tím třeba, že někdo dostuduje a už to nechce dělat, nebo už to nemá čas. A zase naopak někdo nový přibyde a stane se z něj zajímavý autor, ale je to kolem mezi těmi 30-40 autory. Já jsem vždycky jako... Nevím, kolik je to za celou tu dobu, ale třeba v loňském roce to bylo 80 autorů. Jakoby, že se vystřídalo od toho, že někdo napsal prostě jednu jako krátkou zprávu nebo komentář po to, prostě po autory, který mají jakoby v každém čísle, protože jsem vlastně neřekl, krom tedy té stálé redakce, tak pak máme ještě dva nebo tři zase jakoby stálé spolupracovníky, že prostě Ondřej Chrobák má svoji pravidelnou rubriku Manuál, teď už myslím, je to 77. nebo kolikátý. 77. se smíval. No, díl, čili ten vlastně už taky hodně dlouho pro nás píše. Podobně Dušan Buran ze Slovenska, kdy ty mají vlastně by úplně volnou ruku. V případě Ondřeje je to jakoby nejdobrodružnější, že ty články chodí jakoby opravdu na poslední chvíli. A my do poslední chvíle tedy nevíme, o čem budou. A teď nově jsme se teda dohodli, že Milena Bartlová říkala, že tak má nutkání vzkřísit něco, jako byly marginálie, a takže že bude psát nějaký takový sloupek nebo témata, co jí prostě zaujmou, takže teď v květnovém čísle bude vlastně od ní první článek a nazvali jsme tu rubriku Poznámky k dějinám umění. No a jako vlastně, já myslím, že bychom se dostali možná k podobnému číslu, že kdybych spočítala, kolik lidí to přispělo za ten rok, že budeme na nějakých těch asi plus minus 80, 70 a že těch 30, kterým je třeba jenom jeden článek, že těch 30, 40 počítám lidí, kteří třeba pravidelně další dobu píšou, a těch příspěvků je víc. Možná, že to není jenom pocit, ale zdá se mi, že Artok začíná, nebo se tak jako hodně posouvá třeba k takovému jako studentskému psaní, že většina těch autorů jsou studenti nebo čerství absolventi a tak dále. Tak myslím si, že se to stalo třeba ateliéru, že potom většina těch lidí tam vlastně jakoby začínala psát nebo zkoušela psát ty první recenze, nebo Flash Arts taky vlastně jakoby je tam strašně jakoby mladý ten okruh přispěvatelů. Nevím, jestli jste tohleto řešili, jestli jste to považovali spíš za klad, nebo za nějaký problém třeba, nebo
Já si myslím, že se to nezměnilo, že to je možná nějaký jako, nebo to vím, že se to nezměnilo, že to je možná nějaký jako pocit navenek, ale že ten poměr jako čerstvých studentů je stejný teď a byl stejný před třeba 4 lety. S tím, že do toho ale část lidí jsou, nebo část přispěvatelů jsou lidi, kteří jsou nějakým způsobem etablovaní, nebo kteří jsou v nějaké jiné pozici na té scéně. Co se týče letošního roku, tak první příspěvek napsala Hana Rousová, se kterou jsme se domluvali na případné další spolupráci. Pak vychází nějaké speciály, v jednom z nich se řešila obnova Pražákova paláce. Autory těch textů byl Honza Volner, Ladislav Kestner a paní Klimešová. Nicméně jako u těchto lidí vlastně i problém s nějakým časem a tím, jak a kdy a co můžou psát. Takže takovou ta základna je pokrytá spíše studenty nebo čerstvými absolventy a tyhle lidi jsme si vybírali pro takové špeky nebo věci, které nám přišly důležité, že by měly být pokryté tím. My v tomhle, jako co se týče toho hledání autorů a tak dále, tak vlastně není až takový problém najít jakby recenzenta. My zase těch recenzí tolik nemáme, třeba jako 3-4 za číslo a na to jde jakoby teda najít i jakoby velice kvalifikované nebo ty lidi ověnčené tituly jako působící na té scéně, tak to ještě jakoby jde. Co my máme problém je přesně ten typ materiálu, to upozorňuje moc hezký článek od Terezie o restaurování současného umění. Čili tyhle ty v podstatě jakoby publicistické, nebo že jo, to není názorová věc, to je prostě jenom, že člověk se musí s určitým tématem jakoby seznámit a šlo by to prostě zpracovat jakoby zpravodajsky, že prostě novinář, který jako jindy píše o jiné problematice, prostě si dá tu práci, dohledá si relevantní zdroje, knihy, lidi, kterých se má zeptat a jakoby napíše to. A na tohle my máme problém jakoby nacházet jakoby ty autory. Proto je taky jako pro nás důležitá vlastně ta jakoby stabilní redakce jednak na tyhle ty velké materiály, které třeba dobře píše právě Radek Volmut a druhá věc je právě to zpravodajství, protože to je jakoby poměr cena výkon to jakoby nejdražší, zatímco prostě jako profil umělce nebo i recenze, tak prostě to bude článek na 2-3 stránky s krásnými jakoby fotkami. Proti tomu prostě zpráva, která bude mít jako stejný nebo podobný rozsah v tom časopisu, zabere prostě jakoby 3 sloupce a v podstatě platit na ty zprávy jakoby externisty, tak jakoby my se nedoplatíme a často za tou zprávou jakoby je vlastně, člověk musí jako kontaktovat x různých jakoby míst, poptat se, věnovat tomu nějaký jakoby čas a čili to nejde dělat jakoby externě, čili v tom je právě jako ta důležitost toho, zase, že ten časopis je jakoby nějakou institucí i v tom smyslu, že prostě pro někoho je tím jako stabilním příjmem a dává mu nějaké jakoby zázemí. Že třeba lidi, kteří přibyli v letošním roce, ti noví autoři, to všechno byly jako vlastně paradoxně na tu otázku, tak byly lidi, kteří jsou jako už těmi etablovanými, ať už kritiky nebo kurátory, teoretiky. Zajímavá mě taková praktická otázka. Ten onen pisatel může být samozřejmě jaksi obraze v tom, o čem psát, pochopitelně. To je jedna věc, ale druhá věc je, jak to psát. Přece jenom proto tady máme školy žurnalistické. Bojujete i třeba s tímto, jakým způsobem, tak, aby vypadal ten článek, aby byl dobře napsaný, nejen po té obsahové, ale i té formální stránce.
protože přece jenom to je taky velký kus práce, tak jestli se často třeba nesetkáváte s tím, že ti to kvalitní, vlastně obsahově, tedy teoreticky, vaši přispěvatelé jsou dobří, ale potom strávíte třeba hodně času s tím editováním. Tak jo, to je spíš problém, čas editováním trávíme, vlastně všechny ty články procházejí v současné době roku té Kláry Ponouškové a předtím mojí, kde čteme a tím autorem je vracíme i s nějakými komentáři, připomínkami, které se týkají jak to obsahovat, tak té stylistické stránky, s tím ale, že u etablovaných autorů s tím to nebývá problém. Většinou, no, nebo nesetkala v podstatě, tam spíš může být problém s nějakým jazykem, třeba, že je to příliš odborně, ale tomu se na tolku nebráníme. A nesetkala se s tím, že bych u někoho takového to jako ten text uvracel, to je spíš jako kdyby problém u těch studentů, kteří se to ještě učí. My s těmi texty taky hodně pracujeme, jakoby nejmín právě s recenzemi, že ty bereme, že to je jakoby nejvíc ta jakoby autorská věc, a čili tam ta editace se většinou jakoby omezuje na nějaké jakoby formální věci, že by to dodrželo náš úzus, co se týče psaní jako titulku, podtitulku, mezititulku a informačního boxu nakonec. U jiných materiálů, třeba jako profil umělce a tak dále, nebo nějaká témata, tak tam často jakoby ten editorský buď můj nebo Pepi Ledviny je jako hodně radikální. Jako někdy je to, že prostě ten, máme přístup, že když jde něco říct jako dvěma slovy, tak jako nemá to být řečeno pěti, tak to třeba jakoby někdy i tohleto jakoby zkracujeme, někdy je to takový, jako, že třeba všechny důležité, zajímavé, relevantní věci v tom článku jsou, ale je to vlastně špatně jakoby z hlediska toho média, jako jsme my špatně postavené, čili že ten článek jakoby obrátíme na ruby, že to, co je na konci, je na začátku, něco se přesune do prostředka a tak, a pak to podle nás jakoby má jakoby lepší strukturu. My to tedy neděláme formou připomínek, my to spíš jakoby, že my to zeditujeme, upravíme, pak to posíláme tomu autorovi, jako jestli má ještě s něčím jakoby problém, chce tam jako něco vrátit nebo doplnit. V tom je ten měsíčník prostě, že my jsme tlačený tím časem, jako bohužel se nám taky už stalo, že jako prostě materiál, který vlastně byl jako nesrozumitelný, tak nakonec jakoby vyšel, protože prostě v tom měsíčníku, jakoby když máte jako rubriku počet stránek, tak vlastně to musíte naplnit, a vyšel text, jako s kterým jsme nebyli spokojení, a už jsme ho nebyli schopni jakoby čím nahradit, ale jako to je opravdu jakoby výjimka, většinou jako nemáme s tím problém, a zatím, co jako vychází, si prostě plně stojíme, a myslíme, že jako ty články mají jako hlavu a patu a jsou k danému tématu relevantní. Možná teda, nevím, máte nějakou otázku? Využiju příležitost, zeptám se ještě na poslední věc, která mě zajímá. Když byste se rozhlídli po mediálním poli českým, tak chybí vám nějaký časopis, nějaký jako druh časopisu, který by jiným způsobem informoval o výtvarném umění, než se děje? Spíš chybí na konkrétní časopis, ale chybí mi, a to už tady vlastně zaznělo ze strany Jana Skřivánka, vadí mi, jakým způsobem o výtvarném umění reflektují časopisy, společenské média, noviny, že to pro ně není téma, a pokud něco zpracují, tak způsobem toho čtenáře se nepřesvědčí o tom, že by se o to měl začít zajímat. No, ne, že jo, teď ta hodně diskuze o úrovni kritiky a jak má vypadat kritika,
Já tohle to nevnímám až tak jakoby problematicky, mně prostě furt chybí to zpravodajství, že vlastně mě jako dobře sformulovaný názor, dobře sformulovaný jakoby pohled na dílo nějakého umělce je jako zajímavý, obohacující, ale mě vlastně jako pro mě osobně jakoby vlastně důležitější přesně jakoby systematické sledování toho jakoby zákulisí té scény jako do úrovně jakoby chování krajů a financování postupy jakoby zřizovatelů a jako my se o to snažíme, ale jako myslím si, že ne v takové míře, v jaké bych jako třeba chtěl a přesně vím, že třeba jako téma státního rozpočtu na kulturu my vlastně nejsme schopni zpracovat, protože prostě neumíme číst ten rozpočet, jak je vlastně předkládán parlamentu, čili to nám vždycky píše Markéta Horešovská z ČTK, která nám jako každý rok píše článek o státním rozpočtu, ale jakoby vím, že by šlo jít daleko víc do hloubky, třeba Maria Reslová, která psala do Eura, teď je myslím prostě v rozhlase, tak byla schopná třeba v době kolem, když se právě jednalo o nástupu Jiřího Fajta a byl ředitelem Národní galerie pan Resl, tak ona byla schopná psát i o tom jakoby politickým zákulisí, který náměstek na ministerstvu je v jaké pozici, jak sleduje, jako která politická strana na něj má vliv a který kandidát jakoby kým je ovlivněn a prostě tohle jsou jakoby témata, které bychom měli vědět a ta média by nám to měla zprostředkovávat a v tom jakoby na, jako bohužel jsem směl, už je to jakoby prohraný boj, že prostě od tisku to vůbec jakoby nejde čekat, jako ono sice na podobu tištěných médií se jako nadává, co já si pamatuji, na druhou stranu prostě před těmi, já nevím, třeba 15 lety i v Mladé frontě byl jako úplně samozřejmý úzus, že jako když začíná výstava, tak druhý den je o ní článek na kultuře a s odstupem, já nevím, 14 dnů ještě vychází recenze. Jako dneska takové to, jakoby ten servis udělat, jakože musí být zpráva, která jakoby je prostě ta upravená tisková zpráva, nebo to, co zaznělo na tiskovce, kde je ocitován ten kurátor nebo ředitel galerie, tak to se jakoby vůbec nedělá, rozhodně ne jakoby s tou jako samozřejmostí, že to musí být jako druhý den a vůbec není jakoby to, že by ta zpráva a recenze byly jakoby dvě různé věci, prostě je to takový nějaký jakoby hybrid, že pro zásadě je to jakoby tisková zpráva, kde na konci autor jako napíše, že já nevím, popisky jsou příliš malé a já nevím, osvětlení špatné a tím se to má změnit jako v recenzi nebo to, tak jakoby, ale myslím si, že v tom teda jakoby tištěná média už jakoby nezměníme, že šance je samozřejmě ten jakoby internet, problém je ten udržitelný model financování, který zaplatí ty redaktory, který budou moc prostě přesně tedy jako tyhle ty témata jako sledovat. To bylo hodně online dění, už změnilo jako kultura na showbiz, že jo, takže no. To jde špatně potom. Ne, a taky jakoby, že v těch mediálních studiích se operuje s tím hard news a soft news, kdy hard news jsou jakoby to, co jakoby musíte vědět, to, co je důležité, společensky relevantní, a pak jsou ty soft news, jako, které jsou jako v zásadě pro pobavení. A prostě to výtvarné umění je jenom v té kategorii soft news. Podle mě jako patří určité aspekty toho, do toho jako hard news, jako, že prostě by se měly objevovat jako společenské téma, kterým není jenom jako o tom, jo, když už se nutím. Jo, prostě tady třeba jako téma, nevím, jestli Fight je placený z peněz komerční banky, ale celý to jako nebylo dobře zpracovaný, že nejenom Fight byl na titulkách deníků, ale bylo to takový výkřik, kde si nikdo nedal moc práce s tím, ty novináři prostě to nejsou ani schopní, jakoby, jednak ten provoz se změnil v tom, že jakoby je ten tlak na to jako hned a něco, ale vlastně jakoby nemají tu jako paměť a vědomí těch jako souvislostí, aby prostě jako
věděli, že jako tohle to už má nějakou jakoby historii vývoje, že ta zpráva se neobjevuje jakoby náhodou a tak dále, vlastně jakoby to, co ví, jako přesně tohle to by je pak jakoby, nebo to, to bylo v té kategorii hard news, ale vlastně ty novináři na to nebyli připraveni a nebyli školeni to vlastně jako adekvátně jakoby uchopit, to, co prostě, když to bude zpráva týkající se ministerstva průmyslu, tak je jakoby větší šance, že nějaké ty jako vazby budou schopni rozklíčovat, tak, tak u toho výtvarného umění a kultury vůbec. Tak co se můžeme nachýlit. Já moc děkuju Sylvii Šiborové, Honzovi Skřivánkovi a vám za pozornost, ale Pavlína Morganová ještě má pár informací k příštímu poslednímu setkání, tak vás poprosím, abyste neodcházeli, nicméně vidím, že Artenantiky jsou stále k dispozici. Tak děkuji.